Dneska teda kluci a holky, Johanko, dneska teda vidíme věci, jo? Dneska vidíme samý zvířata. To jsou horský kozy tady. To jsem nečekal, že tady budou volně pobíhat a baštit horský kozy, jo? To je se na ně, jo? Horský jsou, opravdu ty hory jsou kolem ní. Jo, a když chodíte takhle na túru, tak to pro dospěláky snad, jo? Že já vždycky říkám rytmicky chodit, jedna, dva, neploužit se rukama, pěkně švihat do kroku, ta-da-da-da, rytmicky, víš, tak se zastavit a odpočinout si, ale neploužit se. Malý kroky, když jdeš do kopce, tamhle Tomáš, to jsem taky jako jde docela dobře, krátký kroky, jo, a rytmicky, neploužit.